Přátelé, mám za sebou šílený pracovní období, kdy se dělo strašně moc věcí a teď bych vám to v krátkosti chtěl nastínit. Pojďme na to. Jak jsem avizoval na mém Instagramu, velice usilovně jsme pracovali na nové iluzi. A co k této iluzi říct? Za mě je to neuvěřitelná věc. Na této iluzi pracoval rekordní počet lidí. Stála neuvěřitelné množství peněz, času a práce. A v podstatě podobnou rekvizitu mají pouze dva lidi na světě, pokud teda je mi známo, co jsem dohledal. Ale rekvizita v tomto podání je jediná svého druhu. Toho si strašně cením a myslím si, že v rámci Československa tahle věc nemá obdoby. Spousta z vás se mě ptalo, o co vlastně jde, jak to vypadá, co to bude a tak dále. Já už vás nebudu napínat a pustím vám velice krátkou ukázku pro představu. Pojďme na to. Welcome at Encom 3.0. Jak se právě v krátké ukázce mohli vidět, jedná se o iluzi, kterou prezentuji jako high-tech stroj z budoucnosti. V podstatě jde o to, že si tam konfiguruju a volím ženy, které potom velice vizuálním způsobem objevuju a spoustu dalšího. Celé tohle číslo má okolo 6,5 minut a pořád se tam něco děje. Za mě nejbrutálnější je ten konec, který nikdy na videu nebude, protože je to jako překvapení pro diváky na živých vystoupeních. Tahle nová iluze ale není zdaleka všechno, co v rámci nové stage show připravujeme. Chci českým a slovenským divákům nabídnout něco, co doposud mohli vidět pouze na televizních obrazovkách nebo na internetu od zahraničních kolegů. Je to vskutku ambiciozní projekt, tak doufám, že se to všechno povede. Když jsem s kouzlením začínal, kouzel jsem pouze s kartama. Měl jsem pouze pár balíčků a snil jsem o tom, že někdy budu moci předvádět takovéto velké iluze. Možná se mě teď ptáte, proč se nevěnuji pouze mikromagii, proč chci mít takovouhle velkou show, která je extrémně finančně náročná, technicky náročná, je k tomu zapotřebí spousta lidí a spoustu dalších problémů. Odpověď je jednoduchá. Chci být nejlepší. Za moji kariéru jsem totiž zjistil, že dělat mikromagii je relativně jednoduchý, i když každý ji dělá na jiné úrovni. Pokud divák nemá přímé srovnání s jedním kouzelníkem a s druhým, který je úplně na jiné úrovni, přímo na akci, v daný večer nebo v daný den, tak může být pobavený i kouzelníkem o 3 úrovně nižší. Ale co se tam odpustí? Problémy v mluvení, problémy v předvedení a tak dále a tak dále. Proto hodně kouzelníků u mikromagie dělá hodně vtipů, aby odvádělo pozornost, respektive aby odvedlo pozornost od špatného předvedení, když to takhle řeknu, jak to je, jak to vidím a jak to soudím i podle sebe v rámci mého vývoje. Taky jsem ty vtipky kdysi dělal, mimochodem. Ovšem bavit třeba 2, 3, 5 nebo 10 tisíc lidí na jevišti je úplně něco jiného. Diváci, tedy zejména v naší a Slovenské republice, mají averzi vůči starým rekvizitám, říkejme tomu bedny, kde už je poenta kouzla nebo iluze dopředu známa. Principy kouzel jsou odevživa stejné, proto přinést a vymyslet něco nového je extrémně náročné. Pracovali jsme velice usilovně na tom, aby moje nová jevištní show byla na nejvyšší možné úrovni. Každopádně tímhle nekončíme, protože už v tuto chvíli máme další myšlenky, další vize a dokonce zvažujeme ještě jednu velkou novou iluzi, takže čeští a slovenští diváci se mají na co těšit. Nechme novou iluzi a pojďme dál. Přátelé a kamarádi, milí fanoušci, často se mě ptáte, co já a Československo má talent. Mám pro vás dobrou zprávu, protože tato úžasná show se po 2leté pauze vrací na televizní obrazovky a již 31.8. můžete naladit na televizi Prima a to od 20 hodin. Nemůžu vám říct nic konkrétního, každopádně
určitě se dívejte, protože to, co tam uvidíte, určitě nebudete čekat. Tohle není ale všechno. Byl jsem požádaný jednou velkou českou televizí o spolupráci, kde budu mít jednu takovou zvláštní a pro mě nestandardní roli, ale protože mám rád výzvy, tak jsem to s chutí přijal a už teď na tom usilovně pracujeme, aby to všechno klaplo. A přibližně v polovině října se můžete dočkat výsledku, uvidíte výsledek v živém vysílání, takže doufám, že to nepokazím, že se to všechno podaří a že to klapne. Další důležitá zpráva je, že vy, co mi píšete, kde se můžete potkat s kouzelníky, kde můžete soutěžit, kde se můžete něco naučit, nějaké semináře a podobně, tak právě teď nastraž uši, protože vám řeknu, že se chystá mistrovství České republiky v moderní magii a veškeré informace o téhle akci se dozvíte na webu Českého magického svazu www.českýmagickýsvaz.cz a tahle akce je tuším, je to v září a je to 14. až 16. září. Je to pravda? Je to pravda. Kýve tady na mě kolegyně. Takže 14. až 16. září veškeré informace na Českém magickém svazu. Proč tam vlastně jet? Můžete tam jet, protože tam nasajete atmosféru. Uvidíte jiné kouzelníky v akci, takže se můžete inspirovat. Leckdy tam bývají, nebo většinou tam bývají nějaké kouzelnické semináře, takže se tam něco naučíte. A dostanete, pokud teda budete soutěžit, zpětnou vazbu od lidí, kteří mají velké zkušenosti a praxi v oboru, takže vám řeknou třeba, co děláte špatně, co by se dalo zlepšit a tak dále. Přátelé, to bylo dneska ode mě všechno, já vám děkuji za pozornost, mějte se krásně a zase příště, na viděnou.